kancelář detektiva Tomouše. Jak vám mohu pomoci? Zločin, kde? Ano, hned tam bude. No, Stacy. Na 5. Avenue drží muž v autě mladou ženu. Auto je červené, poznávací značka UZ02. Pozor, může být i ozbrojen. Tak zvom vás, Tomouši. Tak jo, díky, Stacy. Jo, to je v pohodě, hned tam jedu. Sakra, to je ten fízl. Ty vole, viděl mě. Ach můj bože, co se tu stalo? V kufru je bomba. Kde je klíč? Přihrádce je klíč, jo? Přihrádce je klíč, přihrádce. Ach můj bože! Že mám za sebou pyrotechnický výcvik a štípačky sebou. Černej, bílej, žlutej. Černá. Jo! Teď ho musíme chytit. Dobře. Wow, jede to. Já ho chytím. Já ho dostal. Nehraje to náhodou.
Počkej, pacholku. Dostaneš minimálně 5 let na tvrdo domácího vězení. Odlezu tě k mamince. Hroubíři, vo. Jdeme. Nestaš se u ty. Nestaš se u ty. Lez tam. A žádný hlouposti. Pojď, dělej. Nazdar, Fiono. Ahoj. To bude maminka koukat, co má doma za výtečníka. Pojď, no pojď, pojď, pojď. Dobrý den, paní mámo. Tak vám vedu toho vašeho výtečníka. Máte doma pyromana. Našel jsem u něj bombu, musel jsem jí zneškodnit, unes holčičku od vedle a mě ohrožoval zbraní. Tady vám ho vedu. Jak se cítíte po zneškodnění bandity Radima? Tak jako... Bylo to náročný, no. Vlastně ten člověk, já osobně jsem ho hledal už spoustu let, tak 2 roky po něm pátráme. A dalo nám to velkou práci, měli jsme vlastního špicla, který nám dal kontakt. Zavolal nám, informoval nás, já jsem tam přijel na to domluvené místo a pak už nebyl problém ho nějakým způsobem zneškodnit. Samozřejmě mám na sobě nějaké oděrky, co se týče postřelení, to se ho už nedá prostě dneska nic dělat, no. Jako jsem rád, že mě to stalo jenom prostřenou ruku, protože jako jak jsme viděli, bombu prostě měl geniálně sestavenou a jsem prostě rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Dobře, a jak to vidíte dál? No, dál věřím, že soud mu napaří pořádnou, nebo soud. Jeho vlastní máma, jeho vlastní dozor. Doufám, že mu napáří co největší vlastně domácí vězení. To je to jediné, co teďka můžeme dělat. Prostě zákon musí nějak prostě postihnout i tyhle lidi. A co říkáte na vyznamenání od pana prezidenta? Tak pan prezident ocenil mé služby, mimo jiné taky šekem. Ale toho ocenění si velmi vážím. Je to prostě něco neskutečného, jako krásný pocit. Přál bych to každému. Děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí. Děkuji, já myslím, že toho štěstí budu potřebovat ještě hodně a hodně. Díky. Naschledanou.